To bo nawet te, top ten anime battle stał. Chowaj sobie VIP-u. On dostał to, tak, to bo. Aż. Poszła mi była śmierć. Kurwa! Ma VIP-u. Pani to się nechciał, kawo. Masz flash, by the way. Jump, Nisi. Pozri się o jump, Nisi. Je tu za autom, tu na, presne, počul si ho, no. Je tam presne pre tebou, je takto. Roloval medzi zbraňami. Nice, to je VIP-o. Smukni sa mainu. Jako kikujeme to našeho, kamo. Defuzuj, No ne, defuzuj. Defuzuj, teďka už. Už defuzuj, Jarek tě kryje, kurva, defuzuj. Pičo, nemá defuzky, defuzuj. Pust to. Nice, Jarku. Bo to je, on ten člověk je mínus, kámo. Ježišmarja, teď bych to stihnul, píči se. No, stihl, kámo. Vem tu rušičku. Ona tam je někde, schovaná, ta mrtka. To je svin. Jo, ale dali jsme to, ty jsi zabil. Ty jsi zabil. Kam? Tak. Pěkně. Dobré, další je v koupelně. No, tam... Ja, dobré. Jarku. Ty vole, Jarku! Jebe ti! Jako Legion jede, no. Jarku, to si děláš piču. To si děláš piču, ale fakt, Jarku. Čo se stalo? To jsem nezavý. Jarek vůbec nevěděl, že ho má napravo. Vůbec nevěděl. Po ty ho nezabiješ asi, no. Wow. Pome, tohle. Nice, a utíkej. Ten kexpoj, a zabij tam ten. Oh! Jarku, ten má do kompilace. Jak polcisz? Skoda jest screen? Co? Co? Ty se znajdeš s někým. Co? Ej, já se neptám, jak to dělá. Jak ty to děláš? Já myslím, že tam ani nejde být, ne, z auta. Já to prý to tak.
tak se tomu říká float tomuto formátu. Ty vole, já nesmím, co se děje. Celkem má ta reprezentace 32 bitů, 8 plus 23 plus 1 pro znamenko. Rozsah čísel, interval kámo. Čísel, která takhle můžeme reprezentovat. Tak se dá samozřejmě... Hej, já tu chcípnu! Jsem mrtvý, protože ty ho tady naháníš. To odpovídá asi minus 10 na... TF, mě zabila ona, to piče. A sedmý platným desítkovým číslíčkem... Kámo, ty jsi mi tady nechal doslova na pospas. Ono sice, ten normovaný tvar je... Ale jde po tobě. ...který by odpovídal 23 bitům. Proč do mě šli oba prostě, protože ty tam běhal furt za jedním a mi jebl ten Orochi a potom šla do mě ještě ona. Aby zabil sami. On pořadil tyhle ty otočky, toto. A takhle mě zabil. Ne. No možná umlatíš. Já jsem mrtvý asi. Prepáč, ty jsi tu byla? Prepáč mi to, prepáč. Jo, oni jsou trapní. A jo, my žerem. Don't take us. Okay.